to by nešlo. Sára je v pořádku, šéfe. Postaral jsem se. Když tady začala pracovat, ještě ani neviděla přesně. Nikdy jsem dceru neměl, Tome. Pro Luigiho holčičku bych udělal vše. To já taky. My všichni. Přesně tak, šéfe. Pro Luigiho a Sáru cokoliv. Co si to, kurva, ty parchanti o sobě do prdele myslej? Vlastnoručným rozstřílím prdel na sračky. Máme lidem zajišťovat ochranu. Ale kdo nám bude za ní platit, když neochráníme ani vlastní lidi, co se vrací domů z práce? Tak co s tím uděláme? Chci, abyste jim dali ponaučení. Zlomte jim každou kost v těle. Pošlete je na kryplkáru. Rozmlete jim křesty tak, že se na ně vlastní matka bude bát podívat. Víme, kde se zažívají? Přídel u policie říká začít v čínské čtvrti. V tom případě zkusíme velkýho bifa. Tome, zajdi za vinným pro nějakou výbavičku a sejdeme se u bifa. Jo, tak fajn. Nechte ty krásle ležet na ulici. Chci, aby všichni věděli, že v naší čtvrti žádné vzteklé čokly nestrpím. Jak si přejete, šéfe? Ty zmrdi tady ještě klidně můžou být. Já to obhlídnu. Vy zajděte za bifem a vykopejte. Šťastný lov. A podobně. Tak fajn, zajdi za vinným a sejdeme se v čínský čtvrti. Jasný. Rozmátíme jim držky. To tedy rozhodně ne. Kam se v tom městě poděl respekt si pro nějaký bouchačky? Ne, už něco mám. S Paulím jedeme skrotit nějaký grázly, co nám lezou na území. Nechci to vytahovat, chcát před vlastním prahem. Takže jenom něco, čím jim rozbijeme držky. Sam byl prohrábnout skládek nějakýho chlapa. Prej podepsaný samotným Babem Rootem. Leda hovno, ale držky rozbijou. Ti grázlové nestihnou ani ceknout. To rozhodně. Díky, Vinny. On the rising crime figures and the reaction from the governor's mansion. The numbers state in black and white that crime is on the rise all over the state. Many commentators are blaming the rise in criminality, thievery, racketeering, and other gangsterism on the economic downturn and resulting social deprivation. In the greater Lost Heaven area last year, there was a sharp increase in the number of gang-related incidents, and the chief of police was moved to create a gang task force, known informally as the Rat Catchers. But Governor Wells, who has suffered criticism for his handling of the increase in violent crime, thinks otherwise. He said, there can be no dispute that times are hard for many. Jobs are fewer and farther between. But that simply is no reason to bite one's thumb at the rule of law. In fact, I feel that adversity has the potential. Dost. Jsem prochcanej na kost. Proč by zmizel do téhle díry, nikdy nepochopil. Nech ho bejt, je zamilovaný. Ale hovno, nakazil se žlutou zimnicí, jak jsme tenkrát vybrali to šangajský péčko. Podle mě je fajn. Tome, jak jde o ženskou, tvrdne ti péro a měkne mozek.
ty tlustej bastarde, jak se vede? Čudmal, Lucí, ty dáš ode čím? Chtěl nejsem ten svojou věcím pájsat člověk. Krasavice, rád tě vidím. Pošli pryč, Biffé. Máme práci. Běž nahoru, prosím. Můj on je fajca. Takže o co jde? Potřebujeme informace. Arašašku nám dělá trable. Zkoušeli něco na Luigiho dceru. Grázlů je kolem spousta. Máte ještě něco? Jeden z nich je chytrák, Billy. Má za kámoše upjatýho blbečka a tupou plešku. Jo, tak ty znám. Vyvakujou ve starý čerpací stanici o jeden blok dál. Čas od času otočej nějaký zboží. Druhořady kšefty. Proto jsem věděl, že musíme za tebou, Biffé. Druhořady, to je tvoje. Vylezte zadem přes ulici. Určitě je tam najdete. Díky. Zas někdy. Hele, Pauli, co ty prachy? Vídek, jenom čekám na Cápka, co to má dovést. Bude to příští týden, jen vydrž. No, co tam šlo? Ty máš s Biffem nějaký kšefty? Jeden známej sem vozí obleky. Takový fajnový, mexický. Ty táš obleky z Mexika? Ne, blbče, ty jsou otočený ze skládku v centru. Ale ten krejčí je z Mexika. Aspoň původně, teď žije v Holbrooku. A ví o tom Don? Jo, jo, dostane podíl. Ale nech si to pro sebe. Nic jsem neslyšel. Poznáš ty grázly, až je uvidíš? Jo. Ale i kdyby ne, stačí prostě najít v čínský čtvrti chlapy, co vypadají úplně jako my. Tamhle je to. Provedeme to takhle. Já tam vlezu a začnu je mlátit. Ty to samý. Žádný střílení. Tohle si určitě vymýšlel dlouho. Ne, ten plán používám často. Myslím, že to musíme vzít bokem. Nejkrásnější prdelku, co jsem kdy viděl. Hej, hej! Billy, to je ten šmejc noci! Padáme! Pomoz mi! Kopy! Padej se tím! Chceš jít? Takhle to dopadá! Když se to musím dostat! Ježíš! Sever, ty na jich. Cože? Já půjdu nahoru, ty tam letuji. Jo, tak dobře! Billy, musíme vypadnout, dělej! Utíkej, běž! Vypálíme ho! Ty máš radši mobil, kuchni mobil a stopnu si tak. Nebo... Jeden z nich to dochytal. Zmáte to!
zlečit.